Dobrý den, vítejte v Praze na Kulaťáku. Rádi bychom vás pozvali na novou panelovou výstavu, kterou tu najdete a která pojednává o prvních letech vlády Marie Terezie a všech válkách, které v té době zasáhly naše země. Tyto tereziánské války se vedly skutečně o samotnou integritu českých zemí, kdy reálně hrozilo, že Čechy připadnou k Bavorsku, Morava ke Sasku a Slezsko k Prusku. Takže to, že jsme zůstali stále v jednom státě, v zemí koruny české, je vlastně velký úspěch prvních let vlády Marie Terezie, kdy musela skutečně bojovat o samotnou existenci našeho státu. Marie Terezie, česká královna a pozdější císařovna, je asi nejznámější ženou na českém trůně. Že k tomu trůnu ale vedla trnitá cesta, to ví už málo kdo. Přijďte se proto podívat na naší výstavu, která vám poví víc.